České Budějovice vyhrály ve Werk Aréně naposledy v říjnu 2011, ale to už po dnešku neplatí. Pane Modrý, vy jste říkal před tímhle utkáním, že to pro vás bude velký test. Jak jste v tom testu obstáli, když se ohlednete za tímto zápasem? Já myslím, že kluci podali velice obětavý výkon s velice kvalitním golmanem za zády. Ten chytal vynikajíc, dal nám šanci vyhrát a jak říkám, kluci hráli obětavě, měli jsme dobrý začátek, vstup do utkání a doufám, že se nám to bude kumulovat takhle. Výkon Dominika Hrachoviny opravdu zaslouží potlesk, obrovský klid z jeho strany, jakási jistota, kterou přinesl i na ostatní hráče. Určitě to pomůže, no. Hlavně tam máme pár mladých kluků v obraně, tak oni mu ten jeho klid a to jeho rozvahu a dobrou rozehrávku, tak jim pomáhá v tom, že tam netrávíme zbytečně moc času. Vy jste ve třetí třetině hodně motali sestavou, z jakého důvodu? Jsme tam měli pár zraněných, tak jsme museli udělat pár změn, ale to součástí zase ty další kluci se naučili hrát s někým jiným a jsme to takhle zkoušeli v přípravě, tak ty kluci jsou připraveni. Třinec byl posledním týmem, který České Budějovice po svém návratu do extraligy neporazili v základní hrací době. Rád píšete historii? To je vaše práce, já moc ne, já si dělám svoji práci. A děláte ji zjevně dobře, děkuji za rozhovor. Děkuji.